Taky jste někdy koukali na film od Marvelu nebo DC a říkali jste si, že tuhle postavu už jste viděli jinde? Možný to je. Existují totiž komiksové postavy, které jsou, řekněme, stejný, podobný u Marvelu i u DC. A my si o nich dneska něco řekneme. Já vás vítám u dalšího videa, čaues, ahoj. Ještě než pustím intro, určitě stihneš kliknout na odběr, popřípadě like. Díky, jdeme na to! První postava, kterou jsem si zvolil, je moje poměrně oblíbená postava. A je to Ant-Man. Ano, i v tomhle videu budu čerpat z toho, co mám doma. A protože mám doma spoustu Marvel figurek z legendární kolekce Marvel figurek, tak jsem se rozhodl, že je zase jednou provětrám. Ant-Man je marvelácká postava, což je logický. Ovšem u DC existuje postava, která se jmenuje Atom. Tenhle Atom je něco jako Ant-Man. Takže kdo kopíroval? Ant-Man vznikl v roce 1962. Atom v roce 1961. Ničím je to, ale v tuto chvíli připisují bod DC vesmíru. Tuhle figurku jsem dostal od jednoho ze svých fanoušků. Pokud chcete vědět od koho, tak se určitě podívejte na tohle video. Tahle postava se jmenuje Black Cat. A vy už možná tušíte, že její kopie od DC je vlastně Catwoman. Catwoman vznikla v roce 1976. Black Cat namalovali tvůrci Marvelu až o 3 roky později v roce 1979. Druhý bod pro DC! Tady si sám za sebe teď nejsem úplně jistý. Nicméně budu moc rád, když mi svůj názor napíšete do komentářů. Tahle postava se jmenuje Black Widow, Černá vdova. Možná, že má u DC svoji kopii. Black Canary. Černý kanárek. Ačkoliv možná, pokud jste viděli film Birds of Prey, podivuhodná proměna Harley Quinn, to se myslím tak jako celý jmenuje, tak Black Canary v něm nebyla až tak dobře představená, jak jsem jako očekával. Mimochodem, to, že v celém filmu nezaznělo to, že ona se jako postava jmenuje Black Canary, o tom si povíme někdy jindy, protože tohle je věc, která mě u DC fakt hodně štve. Třeba v celý Justice League neuslyšíte jméno postavy Flash. Vždycky to je Barry Allen. Proč? Nedávno jsem viděl novou Wonder Woman. Wonder Woman 1984. V ní je postava, o který si taky za chvíli něco řekneme, protože i ta má svoji kopii. Ovšem ani její jako jméno v tom filmu nezaznělo. Proč nám to DC dělá? Black Widow vznikla v roce 1964. Black Canary vznikla o něco dřív. Přesněji v roce 1947. Otázka je, jestli jsou to jakýmsi způsobem kopie. Protože Black Widow nemá žádnou schopnost speciální, samozřejmě to, že je šikovná a že je opravdu jako dobrá bojovnice, umí zacházet jak se zbraněma, tak vlastně s těma svýma elektrickýma náramkama a podobně. Black Canary má ten svůj jako řev. Takže tady je to tak jako na vlně. Každopádně i v tuhle chvíli připisuji 3. bod DC. Dámy a pánové, u téhle postavy jsem řádně zklamán, že má svého dvojníka. Já jsem ho vždycky měl za jediného, toho pravého prvního Avengera. Kapitán Amerika vznikl v roce 1941 v Marvel vesmíru. V roce 1978, tedy o... Ježišmarja, o dost let později, vznikla postava, která se u DC jmenuje Commander Steel. Tohle až na to, že má tenhle člověk kosti ze železa a je vlastně upravený mechanicky až po tom, co prodělá autonehodu, nebo prostě nehodu. Sorry. Každopádně je to v podstatě úplně to samý, jako je Cap. Prostě je to upravený, geneticky upravený člověk, který dobrovolně vstoupí do armády, stane se z něj prostě nabušenec, s postupem času i velitel. No, takže, co na to říct, tady kopírování zafungovalo. Ovšem, tentokrát je to vynikající, protože bod směřuje k Marvelu. Další postava, která je svý kopii podobná víceméně asi jenom vzhledově, ale dost možná i svýma schopnostma, protože třeba Deathstroke má skvělou schopnost bojovat s mečema. Tu samou má i Deadpool.
Takže pojďme si říct fakta. Deathstroke, rok 1980. Deadpool, rok 1991. Kam poputuje bot? V každém správném superhrdinském vesmíru se musí vyskytovat někdo, kdo je jakýmsi způsobem čaroděj. U Marvelu je to Doctor Strange. U DC? Doctor Fate. Tyhle dvě postavy jsou vlastně jedna a ta samá, protože jsou to prostě oba dva mystický kouzelníci, až na to, že teda Doctor Fate je v podstatě bůh a umí kouzlit daleko rychlejc a možná o něco líp. Takže když bych měl sám za sebe určit, která ta postava by asi vyhrála v jejich souboji, za mě by to byl Doctor Fate. Fakticky, Doctor Fate 1940, Doctor Strange 1963. To už je pátý bod pro DC. Psal se rok 1972, kdy v Marvelu nakreslili hořícího muže, Ghost Rider. Ghost Rider je skvělá postava a mimochodem i úžasná figurka, ale i tahle postava má svoji takovou jako lehčí kopii. A to je Atomic Skull. Tentokrát, ačkoliv vizuální podoba je naprosto jasná, Ghost Rider, sorry, Atomic Skull je metačlověk, tak vlastně, oproti Ghost Riderovi je zlej, tak tady ho Ghost Rider zkrátka převálcoval na plný čáře. Protože Atomic Skull vznikl až o 4 roky později, v roce 1976. Druhý bod do Marvel světa! Kdykoliv narazíte na takovýhle video, ve kterém se porovnává, kdo co okopčil, určitě narazíte na postavu Hawkeye. Hawkeye je jasná kopie, naprosto 100% od Green Arrowa. Bohužel, tady je to fakticky úplně jasný. Green Arrow vznikl v roce 1941, zatímco Hawkeye až v roce 1963. 4 dokonce, pardon. Takže Marvel bohužel i v tomhle případě pohořel. 6. bod pro DC. Mr. Fantastic Ella Bombastic. Puh! Rok 1961, ovšem o 20 let dříve, vznikl v DC vesmíru Plastic Man. Naprostá totožná kopie. Až na to, že Mistra Fantastika doplňuje jeho skvělá parta Fantastická čtyřka. Nezachrání tě to. Bod pro DC. Tady už je to hodně těsný. V Marvelu v roce 1939 vznikl takovej morský muž. Takový morský muž? Namor. Ano. Dřív jsem to čet Namor. Jo, každý se někdy splete. Každopádně díky tomu, kdo mi připomněl to, jak se to správně čte, vyslovuje. Namor je v podstatě, což už můžete jasně si domyslet, Aquaman. Ano, jenže Aquaman vznikl až o 2 roky později, v roce 1941. V tuhle chvíli ale nevím, jestli mám úplně jako to řešit, protože si myslím, že u DC si za ty 2 roky možná ani nestačili všimnout, že u Marvelu vyšla takováhle postava. Pokud ale jo, tak to Marvelu hodně nahrává do karet. A tady je pro ně 3. bod! Stačili jste postřehnout, co to bylo za postavu? Nestačili? Tak ještě jednou! Byl to Quicksilver. Quicksilver vznikl u Marvelu v roce 1964. Ale v roce 1940, což je tedy 24 let rozdíl, vznikl u DC Flash. Flashe mám hrozně rád. A proto mi vlastně ani nevadí, že za tuhle postavu jde další bod k DC. Sorry, tuhle postavu nemám jako figurku z legendární kolekce Marvel figurek, ale mám ji jako takovouhle skvělou. Myslím, že je to z takového toho kelínku, co dávají v kině. Je to Thanos. Ano, je to Thanos z roku 1973. A možná, kdo třeba jako úplně nejste fanoušek Marvelu, ale spíš toho DC, tak jste si řekli, ty vole, co to drží? On drží Darkseida. Jo, nějaká podoba tam je. Darkseid ale vznikl o 2 roky dřív, tedy v roce 1971. Což v dnešním videu znamená, že DC si připisuje další bod a dost možná vyhraje na plný čáře. Zbývá nám ještě pár postav. Od týhle nemám figurku, ale nakousnul jsem ji u nové Wonder Woman. Postava, která je od DC, se jmenuje Cheetah. A v Marvelu je naprosto totožná kopie, která je Tigra. Ano, Tigr Gepard. Možná byste mohli říct, že to není až tak úplná kopie. Já si myslím, že jo. 1943-1974. Bod pro DC. Vraťme se k figurkám. Mám tady postavu,
kterou teď určitě znáte ze seriálu WandaVision. Ne, není to Wanda, je to Vision. Vision je skvělá postava, ale ne až tak skvělá figurka. Ta se mi teda jako moc nelíbí, ale můžu říct, že jeho schopnosti jsou naprosto fantastický. Vision vznikl v roce 1968, kdežto u DC vznikl už v roce 1935 Martian Manhunter. Ten byl v nejnovější Justice League, nebo respektive v tom novém střihu od Zacka Snydera. Byl tam jenom tak jako okrajově zmíněný. Někdo by si možná z toho, jak tam byl jako uvedený, mohl myslet, že je to vlastně záporná postava. Není to tak. Martian Manhunter je vlastně takový jako pomocník lidem, pomáhá lidem prostě zkrátka. Je to samozřejmě Marťan, nebo teda jako mimozemská entita. Ale o tom si řekneme až někdy jindy. Další bod pro DC. Tak, schválně. Jedna z postav vznikla v roce 1963 a druhá v roce 1977. Která je která? Wasp a Bumblebee. Naprosto totožný. Marvel už to bohužel nezachrání, ale připisujeme jim aspoň ten bod. Wasp vznikla dřív. U poslední postavy dnešního videa si netroufám hádat. Netroufám si vůbec ani říct, že jsou to kopie. Možná, že jo. Tony Stark, Iron Man a Bruce Wayne. Ne Batman, ale Bruce Wayne a Tony Stark. Tyhle dva miliardáři a playboyové. Napište mi schválně do komentářů, který z nich si myslíte, že vzniknul dřív. Napište mi taky, jestli se vám tohle video líbilo. A napište mi, jestli vůbec tyhle dva považujete za kopii. Já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Budu se těšit u nějakého dalšího a mějte se pěkně. Čaues!